Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás přivítal na dnešním slcháčku, který se koná u příležitosti 30. výročí založení uměleckého sdružení Rembrandt. Mám nyní nevšední čest zahájit večer úvodním projevem. Ještě včera jsem si byl jistý s tím radostným úkolem. Projev je napsán, bude přednesen a program může v poklidu pokračovat dalším výstupem. Ale dnes je všechno jinak. Schrödingerova kočka zatěla drápek. Rozpadne se nuklid a uvolňující plyn kočku zabije. Nebo se nestane vůbec nic. Rozpad nenastane a kočka ve zdravý experiment přežije. A není v této velké krabici místo kočky rys? A nejsou právě obě možné cesty příštím okamžiku stejně reálné? Bude projev a nebo ne? Já už vím. Ale vy stojíte před zavřenou krabicí. Živý nebo mrtvý? Co je tím s propadeným nuklidem úvodního projevu, který rozhodne, co se stane dále? Jsou to modré plastové desky. Ano. Zde vidíte 50% procesu. Zakoupil jsem totiž dvoje na vlas stejné 50x50 desky. A tímto jsem vlastně vstoupil do experimentu. Do modrých desek jsem v kabinetu vložil připravený úvodní projekt dnešnímu slacháčku. Do modrých desek v páru jsem vložil studijní materiál pro předmět stavební materiály s názvem Procesy výroby cihelných výrobků. Nastalo, co nastalo. Kdo ví, jaký vesmírný, nesmírný elementál pokýval s jemnou ironií hlavou a já nyní mohu jen smutně konstatovat, že úvodní projev večera se nalézá v druhém patře průmyslové školy stavební v kabinetu číslo 72 v prostředním šuplíku pravé části stolu. Projev je a není. Jediné, co v tomto okamžiku mám z projevu k dispozici, je tato zmačkaná osnova, kterou jsem uložil do levé kapsy saka. Návrh úvodního projevu k 30. výročí uměleckého sdružení Rembrandt. Úvod. Historie a význam sdružení. Poděkování. Budoucnost. Závěr. Závěr jsem si poznamenal. Na závěr bych rád pozvedl sklenku na umělecké sdružení Rembrandt, ať žije umění, ať žije Rembrandt. Umělá inteligence mi poradila. Možné rozšíření projevu. Osobní vzpomínky. Pokud se s uměleckým sdružením Rembrandt spojení další dobu, můžete sdílet své osobní vzpomínky a příběhy, konkrétní úspěchy. Vyzdvihněte některé významné úspěchy sdružení, například úspěšné výstavy, projekty a ocenění. Citáty umělců. Zazníte několik citátů členů sdružení, které vyjadřují jejich pocity a myšlenky umění. Vize do budoucna. Naznačte, jakým směrem by se sdružení mělo v budoucnosti ubírat. Mluvte jasně a srozumitelně.
Používejte emotivní jazyk. Udržujte oční kontakt s publikem. Buďte přirození a uvolnění. Každý okamžik naší existence má svoji důstojnost. A dnes slavíme 30. výročí zrození. Opustme proto strohou osnovu dění a zkusme otevřít pro inspiraci manifest Rantandu. Z listu papíru na mě křičí tři slova. Paradoxy, hravost, improvizace. Nebojme se proto otevřít desky plné cihelných střepů. Již první slovo napovídá, že i zdánlivě nesourodé lze provázat. Kadlub, Josef Berg, jeden z umělců, kteří inspirovali Rantand, užíval pojem antikadlub. Když zvukem své skladby se valil proti příběhu obrazové složky a vzájemným kontrastem umocňoval působivost díla. Co je kadlubem v úvodníku stati o keramických materiálech? Kadlub je dřevěná forma, která vyplněna cihlářskou hlínou se slámou formuje nesourodou přírodninu do tvaru cihly vepřovice. Nebojme se proto příštího okamžiku. Povalme hranice, obejměme přítomnost, improvizujme. Úvodní projev právě začíná. Poprosil bych nyní Petra Zirhuta, abych zaujal zhornou místo po mé pravici a místo v této části slcháčku již neopouštěl. Při každém výkřiku čísla 30 zahraje Petr oslavnou fanfáru. Dále bych požádal ostatní členy Rantandu, včetně pozorovatelů, továrníků a hostů, aby se postavili po mé levici. Akustické nástroje jsou vítány. Já nyní rozdám každému členu či skupince list papíru, kde mají své improvizační téma. Procesy nebo stavy, které jsou součástí výroby cihel. Hned se vlastně nabízí srovnání. Nemá náhodou proces tvorby Rantandu obdobný děj? Šťáva musí ven! Bylo heslo jednoho večera. Na pozvánce byla zobrazena obří pumpa na ropném poli, která svým tlakem, pod tlakem vytahovala z členů fragmenty tvorby. Vypalujme proto výrobu cihel pro mimi v umění. Slovo, hudba, tanec či zpěv. Vše je otevřeno. Než se dostaneme k vlastnímu výrobnímu procesu, ponecháme pár minut Ranta v soustředění a já pak přejdu k nácviku závěrečného ceremoniálu. Každý z členů Rantandu má obrázek inspirující. Kdo nemá, vytvořte skupiny. Až začnu pak číst průběh cihlářského procesu, představuju si, že by to mělo jít kontinuálně. To znamená nejdříve hlediště. Co máte vy další? Ukažte mi. Sklad je až na konci. Pak mlín, po hlediště musí být mlín, šrekový lis, sušení, výpal a sklad.
Sedajte se, prosím. Ano, takhle by to mělo být hniliště, mlín, šnekový list, sušení, výpal, sklad. Na druhé straně obrázek ukažte ho také publiku, aby viděl vaši inspiraci. Připravujte se, prosím, na improvizaci. Nás čeká nácvik. Nekomunikujete? Ne, tak jako, dobrá, ale až pak budu číst už vlastní průběh, tak, dobrá. Jo. Kde jsem skočil? Přejdu k nácviku závěrečného ceremoniálu. Oni mě vypli. Dobře, já budu křičet, nemám problém. Budu křičet. Kde jsem skončil? Jo, závěrečný ceremoniál úvodního projevu. 30. výročí je natolik významné, že se neobejde bez pompézního zakončení. Představoval jsem si obrovský ohňostroj plný barevných proudů, světlic, hvězd a komet. Ale jsem milovník zvířat, savců i ptáků. A nechci proto, aby pro naši radostnou chvíli trpěli světlem a hlukem. Uvažoval jsem proto provést ohňostroj uvnitř této místnosti, kde by si mohl každý návštěvník plameny, světla a lomos raket náležitě užít. Ale bohužel požární předpisy jsou nekompromisní a zakazují i zcela neškodnou prskavku. Naštěstí nápad se dostavil v okamžiku, když jsem doloval z plné kabely připravenou svačinu. Pytlík! Papírový pytlík! Je řešení. Místo ohňostroje připravíme sofistikovaný hlukostroj. Nyní rozdám 31 papírových pytlíků s letopočtem 1994 až 2024. Při závěrečné ceremonii si každý hlukař, který má pytlík, nafoukne svůj a pod taktovkou Petra Zirhuta bude provedeno odbouchnutí prožitých roků. Věříme vaše soustředění. Rok je nutno odpravit posloupnosti. Není možné přeskakovat. V případě, že si nevěříte, je možno před odbouchnutím jméno roku zařvat. Jistě se chcete zeptat, proč 31 pytlíků? Kde je 30. výročí? Hned odpovím. Mezi 31 výbuchy je 30 těkavých okamžiků ticha. A o to šlo Rantandu vždy v prvé řadě. Úvodní projev bude na závěr zakončen opět s oslavnou fanfárou. Potlesk a výřiky sláva jsou samozřejmě vítány. A nyní je již Rantandu, doufám, připraven a já se mohu pustit do vlastního textu o výrobě cihel. Text je zcela nepůvodní, je stažen z webu, autor nezná. Výroba cihelných výrobků. Jednoduchá a přitom i složitá je výroba pálených cihel. Těžba hlíny a jílu se provádí převážně povrchově. Vždy v blízkosti cihelny. To jsem nevěděl. Nejčastěji se využívá korečkové rypadlo. Ne, to není možné. Které pracuje do hloubky. Natěžená hlína se halduje. Já bych krumpáčem jenom. Halduje. Halduje. Lopaty. Halduje. Botiky. Halduje. Mlín. Halduje. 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 Hned pak se nechá odležet. Odležárna. 30. Thank you.
Odežírá hlída se mele v kolové mlíně. Mlín. Válcové mlíně. Mlín. Kolové mlíně. Mlín. Válcové mlíně. Mlín. Kolové mlíně. Mlín. Válcové mlíně. Musí být pořádně promyšlená a zpracována, aby byla dokonale plastická. To není hlína, to je hníva. A už čeká šnekový lis. Šnekový, šnekový lis. Šnekový. Ten je zakončen Ústím. Šnekový. Ústím. Lis. Ústím. Šnekový. Lis. Což je forma, která dodává tyhle tvar. Tvar je nekonečný. Na jednotlivé kusy je řezán ocelovou strunou. Oddělené cihly se nakládají na vozíky, kterými jsou dopravovány do komorových či tunelových sušáren. Zde se suší sušení za přístupu horkého vzduchu. 30! Vysušená cihla se vypaluje v tunelových pecích. Vytápěny jsou elektřinou či plynem. Teplota je 900 až 1000 stupňů. Pokud dojde k vypálení kousku vápence, vznikne malý kráter. Ten se nazývá cicvárek. 30. Vypadá, jak cihly chladnou. Přesně se pak brousí. Všechny skladují. Všechny skladují. Sklad! Pak se rozvezou nákladním automobilem po světě. Cyklus nikdy nekončí. Sklad! Nikdy nekončí. Kolo se točí. Sklad! Se točí. Těší se mele. Sklad se mele. Tuší a pálí. Nyní prosím rádat, aby celý cyklus aspoň dvakrát zopakoval, než dostám výbuchové pikníky. Prosím, prosím. Že tady kopou hustu. Ale melou. A teď sklad se točí. Melou. Pak se používá šnekový lis. Čemu to všechno jde? Aby se to mlelo. Tady sklad, takový, musíme mít, Máte plnou speciální tato
přímo. 1994! Bum! To má 1994! Holu, že ho strás. Poruký bolest. 1995! Tři, 2024.